Moje meno je Kučankova, a to hižo 7 až 60 let, a tak dlouho tež hižo ve Budyšine bydlu. A to ja rade, dokiž je to rojane město a ja jsem horda na Budyšin. Ja jsem so 1936 do Borskeje Svojbe v Delnej Šlejskej, ani nic 100 kilometrów z Budyšina zdalene, narodziła. A jsem tam 10 let živa bola, až do spočatka 6 až 40. Do šule jsem zastupila 1942, jsem první 2 liče tam v Geppersdorfe, to jsou říká neke Milenčice, jsem ja do šule chodila. Ja neviem, jak je to bylo se 3. letníkom, dokiž blížil je so konc vojny a had jsme potom ještě šulu měli. Měli jednu celé malou šulu a starého vučarja, to ja neviem. A jako možachme potom 45 v septembru zase do šule chodzić, niemskie dzieci, jsme nikak 1 měsíc chodzili a potom jsou oni zasedlili tam Polacy. A smiežachu jenož ještě polské dzieci do školy chodzić, a my niemskie z Cywaniciace.